Čau, já jsem Vítě a zdravím vás z druhého dne tady v závodech na Holandsku. Dneska tu máme poměrně větrno, ale zatím nám to nevadí, protože nejezdíme. Dnešek se táhne pořád ve znamení technické přejímky, pracovali jsme na noise testu, který jsme úspěšně vybojovali a teď nás čeká ještě brake test. Rádi bychom stihli ještě dneska skidpad, to uvidíme, ale o tom vás budu informovat dále. Takže ahoj, hlásím se dneska podruhé. Sice jsme dneska ještě body nezískávali, ale už můžeme slavit velké vítězství a to, že se nám podařilo splnit technickou přejímku. Všechny čtyři kategorie. A to technickou přejímku, vyskakování řidičů, test hluku a test brzd. To byl největší úspěch. Zítra se můžeme těšit na akceleraci, která se pojede na cílové rovince po kruhu TT Asen a skidpad a možná i autocross. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Takže těšte se na zítra s dalším reportem. Zdar!